Dobrý den, pojďme zase pokračovat v přednášce. Minule jsme začali tu kapitolou o vlnách v prostoru, což je teda taková přechodová kapitola na cestě k elektromagnetickým vlnám. No a vlastně, co jsme udělali minule, bylo to, že jsme od jednorozměrné, harmonické, postupné vlny přešli dvourozměrné a třírozměrné, harmonické, rovinné, postupné vlně. Vlna. Tak. A což se ukázalo, že všechny tyhle ty kategorie těch vln se dají napsat takovýmhle způsobem. Jo, respektive, že jo, tady tu reálnou část. S tím, že teda tady to K jsme nazývali vlnový vektor, a ten v sobě kódoval vlnové číslo a tady ten jednotkový vektor N, to určovalo směr šíření té vlny. Tak, já se to tady pokusím trošku ukázat, jak ty vlny vlastně vypadají. Proto 3D je to samozřejmě problém, jo, protože tu 2D vlnu, včera jsme si tady kreslili, že tu zobrazíme tak, že tady máme vlastně ten prostor toho polového vektoru a tu výchylku, že jo, když jsem tady na nějakém R, tak tu výchylku zobrazím takhle jako příčnou výchylku nějaké třeba blány a pak se mi to tady zobrazí na nějakou plochu. Jo. Ve 3D tady to udělat už nemůžu, takže to já se potom ještě jednou nakreslím takový obrázek, který jsme tady teda už minule viděli, ale ještě ho jako víc okomentuju. Tak pojďme se teďka podívat na jednoduchou animaci tady tý harmonický postupný vlny ve 2D. Teď. Takže tady mám přesně nakreslený to, co jsem se tady pokusil teďka načrtnout na tabuli, to znamená, mám takovýhle nějaký dvourozměrný prostor těch polohových vektorů a kolmo na to, jako tady pod té svislé osy, vykresluju vlastně tu hodnotu té vlny psí, jo, tu výchylku té gumové blány. No a když je to takhle v jednom čase, tak vždycky takhle v tomhletom směru, kde ta hodnota té vlny je konstantní, tak to je právě ta jedna konkrétní vlnoplocha, respektive, jak jsme říkali, že tady vlastně je to takzvaná vlnočára, že tady vidím takhle ty čáry. Naopak ve směru toho šíření mám harmonickou vlnu. Když to teďka spustím v čase, tak teda jednak to začne být ten obrázek vypadat o dost hůř, protože ta matematika to nezvládá úplně vykreslovat, tak toho se neděste, ale zároveň ta vlna teda pak začne nějakým takovým způsobem postupovat tím prostorem. Jo? A tady nahoře můžu volit ten vektor toho směru šíření. Jo? Takže teď on je tvaru 1, 0, takže ta vlna se takhle šíří ve směru tady té první osy. Když třeba takhle kliknu sem, tak je ten vektor skoro 0, 1, takže najednou se ta vlna šíří takhle ve směru té druhé osy. Jo, když to zastavím, tak se to takhle zase spraví. Teďka, že jo, takhle jsou téměř ty vlnočáry, jo, a takhle napříč podél toho směru šíření, tak tam mám prostě harmonickou vlnu. Jo, a tady můžu to prostě nechat šířit se libovolným směrem.
Tak, asi víc na tom není co ukázat, jo? Je to prostě takováhle dvourozměrná vlna, která se šíří ve směru toho vektoru n. Tak. Jo, takže to 2D, to se dá takhle snadno namalovat, ta třírozměrná vlna, tam je to horší, ale můžeme vlastně převzít tu analogii trošku z té 2D vlny, že jo. Já nakreslím ten obrázek, co jsme tady viděli už minule, kde vlastně teďka, že jo, všude, v každém bodě tady toho grafu, tady toho třírozměrného grafu, je nějaká hodnota té vlny psi RT, že jo? Ale už není kam tu hodnotu nakreslit, na to bychom potřebovali ten čtvrtý rozměr. No ale můžu si nakreslit ty vlnoplochy, jo? Že jo? Ty vlnoplochy, což byly plochy konstantní fáze. No ale zároveň, jestliže to byly plochy konstantní fáze, tak jsou to samozřejmě zároveň i plochy konstantní hodnoty té funkce psi, že jo? Když tady do té exponenciály dávám, že jo, pořád stejnou hodnotu té fáze, no, tak dostávám pořád stejnou hodnotu té vlny, jo? Takže zároveň jsou to teda plochy té konstantní, já nevím, nazvu to třeba výchylky, jo, prostě té hodnoty toho psi. A jo, to si tam takhle můžu namalovat, tu jednu plochu té konstantní fáze, neboli té konstantní výchylky. No a když teda budu měnit tu hodnotu té konstantní fáze, tak tady dostanu prostě takovou sadu rovnoběžných vlnoploch. Na nichž je všude ta hodnota té výchylky konstantní, takže prostě tady na těch plochách se ta vlna chová jako konstanta a všechny tyhle ty vlnoplochy postupují ve směru šíření, který je kolmý na zároveň, že jo, na všechny ty plochy. Jo, je kolmý na všechny ty plochy. A tím pádem, když si takhle udělám kolmici napříč těmi plochami, že jo, to jsme viděli na tom grafu, na tom dvourozměrném grafu, kde jsem takhle měl tu plochu sinusovou, tak tohle to byly ty vlnoplochy, neboli vlnočáry, a když jsem si udělal řez, takhle kolmo na tu vlnočáru, tak jsem dostal to harmonické kmitání. To samé je tady, jo, tady v těch vlnoplochách je ta hodnota té vlny konstantní a takhle, když si udělám tu kolmici a vykreslil bych si tam ty hodnoty na těch jednotlivých vlnoplochách, tak bych dostal to harmonické vlnění. Jo, takže prostě ta 3D harmonická rovina a postupná vlna, si představujte si prostě jako sadu takovýchhle rovin, které postupují tím prostorem a hodnoty té vlny napříč těmi rovinami se mění takovýmhle harmonickým průběhem. No, takže to jenom ještě, aby jsme si to uměli lepší představit, ty vlny. A na konci minulý přednášky jsem říkal, že ještě si teďka uděláme nějaký zobecnění D'Alemberova řešení, jo, takže já napíšu, jak vypadalo D'Alemberovo řešení, že jo, v jednom rozměru. S tím jsme se teďka setkávali hodně často. A pokusím se teďka, že jo, a teďka tohle to představovalo tu vlnu, která se šířila v kladném směru osy Z, to znamená, to mělo ten směr šíření, který byl teda jednodimenzionální, byl takhle jednodimenzionální vektor plus 1 a tady ta vlna teda pak měla ten vektor směru šíření minus 1. A zase bych chtěl udělat nějaký trik, že bych vlastně tady ty funkce z minus vt a z plus vt zapsal nějakým jako způsobem, který nebude závislý na té dimenzi. Jo, tak jo, tam jsme u té
harmonický postupný vlny. Jsme udělali takovejhle přechod, tak co tady, nebo i s tím plusem, že jo, tak co tady, teďka tady mám Z minus VT, nebo Z minus plus VT, tak co udělat? No, zase nějakým hezkým způsobem zapsat tady to Z, jo, tu konstantu Z, no, když se tady na to podívám, zase si vzpomenu, že ten můj polohový vektor v té jedné dimenzi byla vlastně jenom ta souřadnice Z, no tak tohleto Z můžu napsat jako skalární součin směru šíření s tím polohovým vektorem. No a to je přesně to, to je přesně ten můj zápis nezávislý na dimenzi. Jenom co se mi tady stalo, že jo, že jsem vlastně tady tu změnu toho znaménka přenesl z tohohle místa do tady toho místa. To vůbec nevadí, jo. Já si tady takhle můžu vytknout minus plus a dostanu tady takhle minus plus z. No takhle vytknu si plus minus. Tím pádem tady dostanu plus minus. Jo, takže já jsem si vlastně místo toho, že jsem uvažoval z minus plus vt, začal brát plus minus z minus vt, že jo, a tady to plus minus pak jakoby absorbuju do tvaru té funkce f, jo, takže zapsal jsem si vlastně plus minus z minus vt tady v tom tvaru, no a tohleto je zase výraz, který je nezávislý na té dimenzi a tím pádem ho můžu uvažovat i ve 2D a ve 3D a opravdu říkám, že pokud vezmu vlnu tvaru F NR minus VT, jo, kde tady ta funkce F, to je zase jako to zůstává stejné, je to funkce jedné proměnné, tak tohle to představuje postupnou vlnu, kde ta vlna má tvar té funkce fx, postupuje ve směru šíření n, jo, dané tím jednotkovým vektorem n, a postupuje rychlostí v. Jo, zase to by se snadno ukázalo prostě analýzou té funkce fáze, jako jsme to dělali pro ty rovinné vlny. Jo. Tak. Dobře. Takže tohle je vlastně jakoby zobecnění, ale ne toho celého D'Alemberova řešení, ale té jedné části, že jo, vlna nějakého tvaru, která postupuje daným směrem, tak v těch více dimenzích, kde těch směrů je vlastně najednou teďka spojitě mnoho. Jo? V té jedné dimenzi byly ty směry jenom dva, no tak to celkové řešení bylo dané superpozicí těch dvou vln. Tak teďka jsem vlastně napsal jednu část, která je vlna postupující ve směru n, jo? A kdybych vlastně chtěl jakési obecné řešení, které by bylo analogem tady toho D'Alemberova řešení v té jedné dimenzi, tak bych musel vlastně vysčítat všechny možné tvary, všechny možné vlny postupující všemi možnými směry. Jo? Takže bych dělal prostě nějaký integrál přes všechny možné směry z vln. Samozřejmě každá ta vlna postupující tím směrem by mohla mít obecně jiný tvar, jo, tady bych takhle měl to NR minus VT, kde tady bych je nějakým si způsobem integroval přes ty směrové vektory, jo, a to by pak bylo to zobecnění toho D'Alemberova řešení. Jo. Tady mám součet přes všechny možné směry, no ty jsou jenom dva, v těch vyšších dimenzích najednou je nějaký kontinuum, tak takhle musím přes ty všechny vlny sčítat. Tak, jo, ale tohle to je spíš jenom taková poznámka, co budeme teď někdy používat, je tady ten tvar, jo, že mám prostě postupnou vlnu, už není harmonická, že jo, harmonickou postupnou vlnu bych dostal, kdybych volil takovýhle tvar té funkce f,
Když volím jiný tvar té funkce f, tak mám prostě obecnou postupnou vlnu, která jejíž tvar je daný tou funkcí f. Tak. Na cvičení si zase ukážeme, že tady takovýhle přechod jenom tím přepisem, že to zase není nějaká blbost. Na cvičení si ukážeme, že tady ten tvar té vlny splňuje vlnovou 3D vlnovou rovnici. Nebo 2D, že jo, podle toho, ve které té dimenzi jsem. Kde zase se ukáže, že tady ta rychlost V, to je ta rychlost v té vlnové rovnici, jo, ta konstanta v té vlnové rovnici. Tak, to jsem ještě se chtěl takhle vrátit k těm rovinným vlnám, jo, tohle je zase rovinná vlna s tím, že není harmonická, je prostě, má tvar daný tou funkcí F. Tak, no a můžeme jít na tu druhou část těch prostorových vln, o kterých jsem říkal, že tady o tom budu mluvit dneska, a to jsou ty sférické vlny. Pozornil jsem, že tam narazíme na takový drobný zádrhel, který pak budeme muset vyřešit. Takže co se myslí tím sférické vlny, že jo, tak teď jsme dělali rovinné vlny, ty měly vlnoplochy, které jsou rovinné, no tak sférické vlny, ty mají vlnoplochy, které jsou povrchy sfér, jo, sféry. Tak, no a snadno ukážeme, že sférické vlny jsou vlny, které mají funkci fáze tady toho tvaru, jo, takže funkce fáze pro tu sférickou vlnu je omega t minus kr, kde jo, tady to r, to je prostě velikost polohového vektoru a tady to je to staré známé vlnové číslo. Tak, jak to ukážeme? No, stejně jako minule, že jo, vlnost definice jsou vlnoplochy, plochy konstantní fáze, takže položme funkci fáze nějaké konstantě omega t minus kr. Jo, ještě, no, dobře. Tak, minus kr. Takže teď, co já udělám, kr si takhle třeba přesunu doleva, tady zase fi nula si přesunu doprava, vydělím si to tady tím káčkem. No a buď už jsem vlastně spokojený tady s tím, že jo, dostal jsem, že ty plochy konstantní fáze leží jsou tvořeny takovými body prostoru, jejichž vzdálenost od počátku je nějaká konstanta, jo, pro vybraný čas je tady ta pravá strana konstanta, že jo, takže vlastně dostal jsem, že R je konstanta, tudíž opravdu ty vlnoplochy jsou sféry. Jakoby, kdyby tomu nedej bože nikdo nevěřil, že jo, tak můžu napsat, kolik je to R, jo, prostě tady ten výraz, a umocnit to na druhou. A dostanu algebraickou rovnici pro sféru, jo, kde tady odezírám její poloměr na druhou, že jo, ale tak to je to samý, jo, tady je to vlastně vidět rovnou. Takže jednak teda jsem ukázal, že když mám teda takovouhle vlnu, tak ty vlnoplochy jsou opravdu sféry. No a zároveň tady vidím, že ten poloměr té sféry se teda v čase vyvíjí. A to sice
zase nějakou tady fázovou rychlostí omega děleno k. Jo, to znamená, když bych si to měl nějak jednoduše nakreslit, tak ta moje sférická vlna má, že jo, takhle sférické vlnoplochy, že jo, mohl bych jich nakreslit zase několik. Na těch vlnoplochách je hodnota té vlny konstantní a všechny tyhle ty slupky, tak jim se poloměr zvětšuje tady tou rychlostí omega děleno k, jo. Takže v čase to takhle ta vlna takhle expanduje pryč od toho počátku fázovou rychlostí omega děleno k, jo. A hodnota té vlny na těch slupkách, že jo, jak se to šíří tím prostorem, tak zůstává konstantní, že jo. Tam prostě mám tu konstantní funkci fáze, takže nejenom, že na těch slupkách je to konstanta, ale zůstává to konstanta při tom šíření. Tak, takže na sférických vlnách vlastně není co řešit, jo, je to vlastně, by se dalo říct, jednodušší než ty rovinné vlny. Takovýhle expandující slupky. No, je to vlastně jednodušší, pokud by to fungovalo, jo, ale ono to nefunguje. Co tím myslím? Takováhle vlna, kterou jsem tady takhle napsal, tak tady ta vlna, ta nesplňuje tu vlnovou rovnici ve 3D. Jo, teď už mluvím. Už budu mluvit jenom o tří rozměrných vlnách. Nesplňuje 3D vlnovou rovnici. Takže jo, takovej ten postup, který s těma rovinejma vlnama fungoval, to si ukážeme na cvičení, že jsme vlastně napsali nějakou vlnu, kterou jsme chtěli, a ono se ukázalo, že jsme to napsali správně, protože řeší vlnovou rovnici. Tak tady teď jsme chtěli sférické vlny, tak jsem ji takhle napsal, věřil jsem, že to jsou sférické vlny, tak tále nesplňuje 3D vlnovou rovnici. Takže se jako zdá, že je to k ničemu, ale pokusíme se to teďka opravit a uvidíme, že jsme se nespletli až o tolik. Jo? Jakým způsobem se to pokusíme opravit? No, opustíme tady nějakou tady tu metodu chytrý horákyně, jo, že zkusím něco napsat a budu doufat, že to bude fungovat, a opřu se do toho a opravdu se pokusím vyřešit tu 3D vlnovou rovnici, takže budu jako její řešení hledat sférické vlny. Jo, takže co to bude znamenat, já to hned tady popíšu. Jo, takže nalezněme sférické vlny, jo, ale v nějaký trošku jiný podobě, než jsme to tady napsali. Sférické vlny jako řešením 3D vlnové rovnice. Takže napišme, víme, jak vypadá. Druhá derivace podle času je rovna fázové rychlosti na druhou krát Laplace na tu vlnu. A, že jo, a ta vlna je teda obecně funkcí toho polohového vektoru a času, kde ten polohový vektor má teda složky, tři složky, x, y, z třeba, jo, takže je to vlastně funkce tady těch čtyřech proměnných x, y, z a t. Tak, a já ale teďka nebudu hledat řešení tady v tom tvaru, ale budu hledat řešení, abych nám našel ty sférické vlny. A jakou vlastnost mají sférické vlny? Jsou to vlny, které jsou sféricky symetrické, taky podle toho se jmenují, jo, zná, jsou rotačně symetrické. Tudíž já budu hledat řešení tvaru, jakého tvaru? Tady toho tvaru. Že budu hledat řešení, které nezávisí přímo na tom polohovém vektoru, ale závisí jenom na jeho velikosti. Jo? Když napíšu vlnu, která místo toho celého polohového vektoru, který má jeho
jenom jeho velikost, tak jsem vlastně napsal vlnu, která je sféricky symetrická, že jo? Protože tam nikde nemám tu úhlovou závislost, jo? Do kterého úhlu se koukám, je tam čistě jenom vzdálenost od počátku. Takže když napíšu vlnu závislou na těchto těch proměnných, tak jsem napsal vlnu, která je sféricky symetrická. Tudíž její vlnoplochy jsou automaticky sféry, jo? Že ty vlnoplochy jsou sféry. Tak, no a teďka tady ten předpoklad toho tvaru, jo, já chci najít řešení ve tvaru sféricky symetrické vlny, dosadím do té vlnové rovnice a uvidím, co mi vyjde. Takže chci to dosadit, že jo, a o co jde? No tak tady na té levé straně tam není problém, derivace podle času je v pohodě, jo, že jo, prostě tady máme explicitně ten čas. Problém tady bude s tím Laplacem, že jo, ten Laplace, to je teda suma druhých parciálních derivací, že jo, napišme to. Jo, suma druhých parciálních derivací. A takže já musím vlastně tady tu funkci derivovat podle těch jednotlivých proměnných x, y, z, nebo x1, x2, x3, ale mám tady jenom tu proměnu r, jo, že jo, to r, to moje r je odmocnina nějaký xy, že jo, nebo suma, jo, Einsteinovo sumační pravidlo používá. No a teďka, buď bychom to tady mohli znova odvodili, ale lepší je, když si vzpomenete na cvičení z teoretické fyziky 1. Jo, případně pokud si nevzpomenete, tak se můžete podívat do skript, je to tady odvozený. Jo. Na cvičení jste určitě dělali příklad, kdy jste počítali Laplace na funkci, která je závislá jenom na té vzdálenosti od počátku. A když jste to všechno pěkně propočítali, tak vám vyšlo, že se to rovná tady tomu výrazu. Jo, tady ta dvojka, ta závisela na počtu dimenzí jako d minus 1, jo, když máme 3 dimenze, tak tam vyjde dvojka. Jo, tady to se dělá prostě úplně jednoduše, že derivujete dvakrát složenou funkci a vyjde tady to, jak říkám, je to tady v těch skriptech popsaný. Neopakujme tady cvičení Stefu. Tak, no a když tady ten výraz teda dosadím do té vlnové rovnice, tak dostanu d na druhou psi dt na druhou a tady napravu mám, že hotové na druhou. A teďka místo toho Laplace píšu tady ten výraz. Tak. To jsme si nepomohli, možná si řeknete. Jo, toto psi je funkce od R a T, že jo? Tak tyhle ty parciální derivace, to už jsou jednoduché parciální derivace podle té proměnné první. Jo? Teďka to moje psí je, že jo, teďka funkce dvou proměnných. Jo, to nesféricky symetrické psí, to by byla funkce čtyř proměnných. Takže teďka mám tady to sférické psí a tady už můžu derivovat jenom podle toho RAT, takže tady to už jsou jednoduchý výrazy. No, ale ještě platí následující pěkná
následující pěkná identita, že tady ty výrazy můžeme zapsat takovéhle podobě. 1/r, druhá derivace r psi podle r. Tohleto prostě, když znáte tady ten výraz, no tak je to extrémně triviální dokázat, jo, prostě to zpátky rozderivujete, tady ten součin, a on vám i hned vyjde tady ten výraz, jo, takže to si můžete vyzkoušet, toto je jednoduchý. A tohle to je ale ten, jo, tohle je první krok, jo, zapsat si ten radiální Laplace. A druhý krok je to přepsat do tady té podoby. A to už je skoro hotový, jo. Takže co jsme teďka dostali, dovolte mi to ještě jednou opsat, ať je to úplně jasně vidět. Teď jsme dostali tady ten tvar té vlnové rovnice. Vidíte, že tady mám pod derivací součin r krát psi. Tady mám jenom to psi. Ale tady mám 1/r. Takže co kdybych to takhle vynásobil r, tím pádem tady to 1/r mi zmizí a tady dostanu r. No ale ta proměnná r je z pohledu derivace podle času konstanta. Takže já můžu to r takhle vsunout pod tu derivaci. A čeho jsem teďka docílil tady těmi kroky? No, dostal jsem jednorozměrnou vlnovou rovnici, že jo? Protože je to jenom v jedné prostorové proměnné, jo? Jsou tam proměnné r a t. A pro jakou funkci? Pro funkci, dejme tomu nějaké takhle velké psi. Pro funkci r krát to staré psi. Jo? Takže tady, co jsem teď označil jako velké psi. Takže, ale já umím řešit jednorozměrnou vlnovou rovnici. Můžu napsat její řešení ve formě D'Alemberova řešení. Jo, to znamená to moje. To moje velké psí řeší tady tu jednorozměrnou vlnovou rovnici, no tak ho napíšu ve formě D'Alemberova řešení, že jo, a nezapomínu na to, že je to v proměnné, já se bych to měl napsat hezčí, je to v proměnné r a t, jo, takže místo z minus vt a z plus vt tady budu mít r minus vt, tady budu mít r plus vt. No ale mě nezajímá nějaký velký psí. Mě zajímá to původní psí. No ale to vidím, že triviálně vyjádřím. Když znám to velké psí, no tak to malé psí je 1/r krát to velké psí. No. Takže výsledkem tady toho našeho snažení je, že aby ta sféricky symetrická vlna řešila třírozměrnou vlnovou rovnici, tak musí být tvaru 1/r f r minus vt plus 1/r g r plus v. Kde zase tady ty f a g? To jsou libovolné funkce jedné proměnné. No a pokud bych teďka za to fx i za to gx zvolil harmonickou postupnou vlnu, jo, tak mi vyjde, že ta sféricky symetrická vlna, která řeší tu vlnovou rovnici, je ve tvaru, jo, a teďka, kdybych tady zase dosadil, tak mi vyjde. Co mi vyjde? Tak, e, i,
R plus K R. Tady spíš vyjdou mínusy. To je celkem jedno, jestli tady dám plus nebo mínus, že stejně z toho beru reálnou část a ten kosinus na ty mínusy nehledí. Takže, když teďka porovnám to, co jsme na začátku odhadovali a to, co jsme teďka odvodili jako skutečné řešení vlnové rovnice pro sféricky symetrické vlny, no tak nám vyšlo, jo, tady ty mínusy, já je tam třeba nemusím psát, tak tady bych měl takhle dát mínus. S tím, že tady to omega to je dané z disperzního vztahu, jo, omega je V-krátka. Že jediný, o co jsme se spletli, je, že ta amplituda té sférické vlny nemůže zůstávat konstantní. Musí ubývat jako 1/r se vzdáleností. Jo, takže tohleto potřebujeme, aby se ta amplituda nějakým definovaným způsobem zmenšovala a to nám vyšlo, že musí ubývat jako 1/r. Tady nám teda vyšla ta rozpínající se, ty rozpínající se sférické slupky, tou rychlostí omega děleno k, tou rychlostí v. Hodnota na těch slupkách, hodnota vlny na těch slupkách teda nezůstává konstantní, zmenšuje se jako to 1/r, ale vyšla nám tady ještě druhá vlna. A tohleto, jakou má tady tu interpretaci, že jo? Tohleto je ta vlna, jejíž poloměr se zvětšuje. Kdybychom se teďka podívali na, jak se mění poloměr zase těch vlnoploch, jo? Vezmu, tady to je moje funkce fáze, podívám se, je rovna konstantě φ0, vyřeším, jak se mění poloměr té plochy v závislosti na čase, tak mi vyjde, že to představuje sférické vlny, které se ale šíří z nekonečna směrem do počátku. Jo? Takže tady mi vlastně ta slupka se takhle smršťuje fázovou rychlostí omega děleno k směrem jdem do počátku, že? Což je zároveň zřejmý z toho, že já vlastně si můžu zavést místo těchto třech os x, y, z jednu osu r, že? Která odměřuje vzdálenost od počátku, no a pak já vlastně vím, že jo, tohle jsou moje starý známý tvary pro jednorozměrnou postupnou vlnu. Takže zatímco tady to je vlna, která se podél toho r šíří v kladném směru r, tak tady to je vlna, která se podél toho r šíří v záporném směru. Že to představuje takhle slupky, které se šíří z nekonečna směrem do počátku. Že jo? A jejich amplituda zase, jo, hodnota té vlny na té slupce nezůstává konstantní, ale roste jako 1/r s tím zmenšujícím se r. Tak, takže to jsme teďka udělali, ty sférické vlny, jo. Jediný zádrhel teda byl, že aby to bylo řešení vlnové rovnice, tak ta amplituda musí klesat jako 1/r. A na to jsme přišli tak, že jsme opravdu vzali vlnovou rovnici, předpokládali jsme její řešení ve tvaru sféricky symetrické vlny, což se projevilo jenom tím, že ta funkční závislost nebyla na celém polohovém vektoru, ale jenom na jeho velikosti. A pak jsme vlastně tady jenom udělali takový technikálie, že jsme potřebovali teda transformovat ten Laplace, že jo, což je standardně suma druhých parciálních derivací podle x, y a z, tak jsme si ho potřebovali transformovat a zapsat pomocí těch parciálních derivací pomocí té radiální proměnné R, což jste dělali na cvičení STEFu 1. A pak nám prostě vyšla jednorozměrná vlnová rovnice pro funkci R krát psi a to už jsme triviálně vyřešili a našli jsme z toho to původní řešení psi. Tak, no tak jo, takže když teďka umíme ty vlny v prostoru, tak můžeme udělat jednu tlustou čáru v přednášce, což je ta část věnující se vlnění obecně. A teď začne ta druhá ohromná část a to bude část týkajících se elektromagnetických vln.
No, udělám teda největší nadpis, jaký tady kdy byl. Jo. Elektromagnetické vlnění. Protože to se nás teďka už bude držet jako klíště až do konce semestru. Jo. Na konci semestru se budeme věnovat nějakému přechodu od té vlnové fyziky k částicové fyzice, jo, že ne všechny jevy se dají vysvětlit na základě vlnového popisu. Jo, a bude třeba přejít od popisu elektromagnetických vln pomocí elektromagnetického pole pomocí vln k popisu pomocí částic, a to sice fotonu. Jo. Tak, takže ale teďka bude obrovská část věnovaná tomu vlnění. Tak, první, co si uděláme, není úplně jasné, jestli jste to dělali na minulý semestr na přednášce z elektřiny a magnetismu. Určitě to tady stejně uděláme, určitě to tady budu dělat malinko. Pokud jste to viděli na elektřině a magnetismu, tak to tady uvidíte obecněji o trochu. A už samozřejmě máte velkou zkušenost s vlnama a vlnovou rovnicí, takže to bude i dávat jako větší smysl, co se tam děje. Takže první taková kapitola, podíváme se, jak vypadají rovinné elektromagnetické vlny. No tak celá klasická teorie elektromagnetismu je vlastně plyne z Maxwellových rovnic. Jo? Takže napíšeme si Maxwellovy rovnice, který teda samozřejmě vím, že jste dělali minulý semestr. A ještě napíšu, tak já řeknu, že moje prostředí je celé vyplněné nějakou látkou. No, vyplněné látkou s elektrickou permitivitou. No, elektrickou permitivitou. Epsilon a magnetickou permeabilitou. Jo, že jo, můžu zavést relativní permitivitu, respektive relativní permeabilitu následujícími vztahy, že to je epsilon R, tady to mí R, takže vezmu tu permitivitu té látky a zapíšu ji jako nějaký bezrozměrný násobek permitivity vákua, jo, takže kdyby ta moje látka, kterou je to prostředí vyplněné, byla vlastně žádná látka, to znamená vákuum, tak ta relativní permitivita by byla jedna, že jo, a ta permitivita by byla ta permitivita toho vákua. Stejně tak s tou magnetickou permeabilitou, jo, můžu zavést takovýhle bezrozměrný čísla, který popisujou, kolika násobek je to těch vakuových hodnot. Tím pádem, když říkám, že to moje prostředí, že tu moji látku můžu popsat tady těma dvěma jednoduchýma konstantama epsilon a mí, který navíc říkám, že jsou všude v prostoru stejný. Jo? Říkám, že to je konstantní. Ta látka je homogenní všude. Takže jednak je ta látka homogenní, ale když říkám, že tu látku můžu popisovat čistě tady těma veličinama epsilon a mí, tak ta moje látka je něco, čemu se říká lineární dielektrikum a zároveň lineární magnetikum. Lineární dielektrikum. Co
což pro nepříliš silná elektrická magnetická pole je většina běžných látek. Jo? Takže v okamžiku, kdy nepřesáhnu nějaký prostě limitní hodnoty síly elektrického magnetického pole, tak většina látek se chová jako lineární dielektrikum a lineární magnetikum a ty pak jdou popsat tady těma konstantama epsilon mi. Tak, takže teď, když víme, kde jsme, jo, tak můžeme napsat ty Maxwellovy rovnice. Já je tady takhle. A tím ještě jedna poznámka, ty Maxwellovy rovnice budou rovnice bez volných nábojů a proudů. Jo. Jediné náboje a proudy jsou vázané v té látce. Jo. Máme tam nějaký dipóly a máme tam nějaký elementární magnetický dipóly, který samozřejmě tam jsou nějaký náboje, jsou tam nějaký vázaný proudy, ale to jsou jediný přípustní proudy, nepovoluju volné náboje, nepovoluju volné proudy. Znamená, kdybych za to moje látkové prostředí vzal vakuum, tak je to prostě opravdické vakuum, nepovoluju žádné volné náboje a proudy. Jo? Takže vezmu bez volných nábojů a proudů. Ro, nábojová hustota a proudová hustota, jo, těch volných nábojů je nulová. Tak, takže teď už máme všechny ty předpoklady a pak Maxwellovy rovnice jsou, že Gaussův zákon divergence elektrického pole je nulová, že nemám ty náboje. Gaussův zákon. Pak divergence magnetického pole, ta je vždycky nulová, jo, magnetické pole je solenoidální. A pak ty rotační rovnice, se kterou začneme, rotace E je minus dB dt, že tohle je Faradayův zákon. A rotace magnetického pole je epsilon mi dE dt. A zase tady chybí ty proudy, jo. A tohle je teda Ampère Maxwellův zákon. Respektive, když tam nejsou ty proudy, tak je to víc Maxwellův zákon než v Ampérů, protože ten Ampér tam měl ty proudy a Maxwell tam přidal tady ten člen toho posuvného proudu. Tak, no dobře, takže máme Maxwellovy rovnice a máme ukázat, že jejich řešením je nějaká rovinná elektromagnetická vlna. Než se do toho pustíme, dovolte mi ještě jednu takovou doplňující poznámku. My jsme se doteďka zabývali, že jo, vlnami a ty jsme vždycky zapisovali takovýmhle způsobem, že jo, psi, zt, nebo teďka, co jsme dělali, ty prostorové vlny, tak takhle psi, rt. No a, ale jejich význačnou vlastností, že tyhle ty funkce psi, to byly funkce od někud, že jo, z toho daného prostoru, buď jednorozměrného nebo vícerozměrného, ale byly to funkce vždycky do R, jo? Do R na prvou. Takovýmhle vlnám říkáme skalární vlny, jo? Protože ty hodnoty toho pole, té vlny, té výchylky, to jsou skalární hodnoty, jsou to čísla, jsou to skaláry. Takže jsme doteďka mluvili o takzvaných skalárních vlnách. No dobře. A teďka ale to naše elektrický a magnetický pole, to jsou vektorové vlny, jo? Jsou to vektorové pole, tyhle ty funkce E a B, že jo, zobrazují z R3 do R3, takže v každém místě toho prostoru máme nějaký vektor. Jsou to tady vektorové vlny. No,
budou to, až je odvodíme, budou to vektorové vlny. Jo? Takže zase se to ještě technicky komplikuje tím, že ty jednotlivá pole, každé má tři složky, jo? Takže je tam vlastně celkem šest nějakých složek té elektromagnetické vlny. Takže místo prostě jednoho čísla v každém bodě prostoru máme teďka vlastně dva vektory. V každém bodě prostoru vektor elektrické intenzity a magnetické indukce. Takže to je taková krátká poznámka, že to bude ještě dost komplikovanější, než to teď bylo. A první věc, kterou uděláme, jo, tady po poznámce, uvidíme, jestli to sem vejde, první věc, kterou uděláme, je, že ukážeme, že z Maxwellových rovnic plynou vlnové rovnice pro elektrické a magnetické pole. Z těchto těch vakuových rovnic, jo, plynou vlnové rovnice pro elektrické a magnetické pole. A ukážeme, že vezmeme-li Maxwellovy rovnice, tak z nich odvodíme vlnové rovnice pro elektrické a magnetické pole. Tak to pojďme učinit. Pokud už jste náhodou viděli cvičení tenhle týden, tak to bude trošku podobný, jako jsme odvodili vlnové rovnice z těch telegrafních rovnic. Jo, taky tam byly nějaké sady, sada dvou rovnic a jejich kombinací a jejich derivováním jsme získali vlnovou rovnici pro napěťové a proudové vlny na telegrafní vedení. Tohle to bude velmi podobný, akorát technicky komplikovanější, protože ty Maxwellovy rovnice jsou komplikovanější. Takže co uděláme? Ten postup je takový, že postupně odvodíme třeba rovnici pro elektrický pole a pak bychom odvodili rovnici pro magnetický pole, takže vezmeme třeba nejdřív, že chceme vlnovou rovnici pro elektrický pole. To se dělá tak, že se vezme tady ta rotační rovnice, ten Faradayův zákon, a já na ní zapůsobím ještě jednou rotací. Jo? Takže udělám rotaci Faradayova zákona a co dostanu? Já si to takhle napíšu jako do prostředka a budu jako expandovat do stran. No takže dostanu rotace E je rotace minus tady té derivace. No ale v diferenciální operátor rotace, tam jsou parciální derivace vevnitř nějak zkombinovaný a parciální derivace jsou záměnný. Jo? Takže já co můžu udělat je s tou rotací takhle vstoupit pod tu časovou derivaci toho magnetického pole. Jo, nemůžu udělat. Teď tady je skoro jasný, co teďka udělám, že jo? Dosadím z toho Maxwellova zákona, tady za tu rotaci B, že jo? Rotace B, a dostanu si tam tímto elektrický pole. To je přesně to, co potřebuju. Takže mám minus D podle DT a za tu rotaci dosazuju epsilon mi dE dT. Tak. No dobře, tak to je pěkný, že jo, to můžu ještě upravit. Minus, tohle epsilon a mi jsou konstanty, že jo, a tady jsem dostal druhou časovou derivaci toho elektrického pole. Tak, a co tady ale? Co tady s tímhle? Zatím to nevypadá jako vlnová rovnice. Rotace. To jsme tam zatím neměli v té vlnové rovnice. No ale vzpomeneme si na takovou dětskou říkanku, kterou jste zase minimálně si dokázali na cvičení z teoretické fyziky 1. A to sice, že rotace je gradient divergence minus Laplace. Jo, to. Určitě ve školkách se to učí už. Takže to přesně použiju tady. Jo? Zase nejsem si úplně jistý. Není to tady v těch skriptech odvozený, ale zase je to jednoduchý použití definic těch diferenciálních operátorů a použití Einsteinova sumačního pravidla. A teda vyjde na to dvojitý epsilon. No prostě vy z cvičení jste jedna. Tak dosadím tady to a dostanu gradient divergence E minus Laplace E,
že jo, Laplace působící na vektorová pole je Laplace působící po složkách. No a co teď? No teď se ještě podívám zase tady na jednu z Maxwellových rovnic, a to sice na Gaussův zákon. A Gaussův zákon říká, že divergence ve váku je nula. Takže tenhle ten člen mi vypadne. No a když teďka porovnám pravou a levou stranu a ještě to třeba vynásobím mínusem a vydělím tady tím epsilon mí, tak co mi tam vyjde? Tak tady jsem si osamostatnil druhou časovou derivaci toho elektrického pole. Tady se mi vykrátilo to mínus na druhé straně a dostal jsem tam 1/ epsilon mí a teď je tam tady ten Laplace. No, takže jsem odvodil, že z Maxwellových rovnic plyne vlnová rovnice pro elektrické pole. Zase stejně to dopadne pro magnetické pole. Jo? To si můžete zkusit jako jednoduchý domácí cvičení. Jo? Začnete s tou rotační rovnicí pro B. Znova aplikujete operátor rotace a uděláte vlastně stejné kroky a ono to vyjde přesně stejně. Jo? Takže kdybyste to udělali, tak tady místo Ečka vyjde Bčko, tady taky. Tak, takže teďka máme takovýhle stav. Jestliže máme řešení Maxwellových rovnic v tom váku, jo, máme elektrické a magnetické pole, které řeší ty Maxwellovy rovnice, pak takovýhle elektrický a magnetický pole řeší i tyhle ty vlnové rovnice. Ale samozřejmě to neplatí, nebo obecně to neplatí obráceně. Jo? Mám-li nějaké řešení těchto vlnových rovnic, tak to nemusí být řešení Maxwellových rovnic. No a naším úkolem bude teďka vlastně najít ta řešení, jo? Najít ta řešení těch Maxwellových rovnic ve tvaru těch rovinných elektromagnetických vln. S tím, že víme teda, že to bude nějaké řešení těch vlnových rovnic, ale ne úplně ledajaký. Jo? Napíšeme si nějaké vybrané řešení těch vlnových rovnic a pak ještě budeme muset ověřit, jestli to řešení splňuje ty Maxwellovy rovnice, a ono se ukáže, že ho splňuje jenom za nějakých podmínek, který nám omezejí to řešení tady těch vlnových rovnic. Takže to si teďka ukážeme. Tak, dovolte mi smazat tabuli. Takže já to ještě jednou napíšu. Dostal jsem vlnové rovnice a napíšu je vlastně po složkách, protože tyhle ty vlnové rovnice, jo, to je vlastně 6 nezávislých vlnových rovnic pro každou ze složek elektrického a magnetického pole. Jo, takže jsem vlastně dostal takovouhle šestici rovnic. Stejně tak pro to Bčko. Taky, no. A dovolil jsem si teďka, že jo, tady vrátit tu starou známou konstantu fázové rychlosti. No a vlastně teda vidíme, že hodnota fázové rychlosti
pro ty elektromagnetické vlny je 1 lomeno odmocnina s epsilon mi. V případě, že bychom za tu látku zvolili žádnou látku neboli vakuum, takže ta fázová rychlost elektromagnetických vln je rychlost světla a jo, pro vakuum jsou ty permittivity a permittivity rovny těm hodnotám ve váku. Takovýmhle způsobem se přišlo na to, že světlo je elektromagnetické vlnění. Jo? Že se ukázalo, že Maxwell ukázal, že z jeho rovnic plynou ty vlnové rovnice s tady s tou hodnotou té fázové rychlosti. A ukázalo se, že tyhle ty dvě konstanty ty můžete prostě v experimentu změřit na základě toho, že měříte nějaký elektrický a magnetický vlastnosti vzduchu nebo vakua, prostě prostředí. No a když se tohleto vyčíslilo z těch experimentálně známých hodnot, tak tady ta konstanta vyšla až podezřele blízká rychlosti světla. Jo? A Maxwell prostě odvážně řekl, že teda to asi nebude náhoda a na základě tohohle můžeme usoudit, že světlo je elektromagnetické vlnění. To je přesně, to je přímo v tom jeho originálním článku, kde publikoval ty své rovnice a právě z nich odvodí ty vlnové rovnice, dospěje tady k tomu závěru a pak tam teda jako práskne tady tu větu, jo, že teda asi to elektromagnetické světlo je asi elektromagnetické vlnění. Ještě než se tady zase vrátíme, tohle je taková odbočka drobná, než se vrátíme k tomu řešení, tak ještě dovolte jednu poznámku, že jo, na cvičení jsme to taky viděli. Můžeme definovat veličinu index lomu dané látky jako poměr rychlosti světla ku fázové rychlosti v tom daném prostředí, že jo, takže pro vakuum je index lomu 1 a obecně je teda větší než 1. Tak, no a když si tady do toho dosadíme, protože teď jsme našli vyjádření těch rychlostí pomocí nějakých materiálových konstant té látky, tak ten index lomu je odmocnina epsilon lomeno epsilon 0 mi lomeno mi 0. Že jo, když se podívám tamhle na definici těch relativních hodnot, že jo, tak tohle jsou přesně oni. Takže index lomu je, což je bezrozměrná veličina, že jo, protože tady dělám podíl dvou rychlostí, tak je dán tady tím taky tímhle bezrozměrnými veličinami, takže je můžu násobit a odmocňovat bez problému. Ještě můžu dělat, takže máme vyjádření indexu lomu v řeči nějakých materiálových konstant. Ještě můžu dělat takovouhle aproximaci. Obvykle, jo, pro drtivou většinu běžných látek je ta relativní permeabilita blízká 1, tím pádem často se píše, že index lomu je odmocnina z relativní permitivity té látky. Jo. Samozřejmě ne všechny látky mají tady tu vlastnost, jo, ale řada z nich. Tak, takže to byla taková ještě odbočka, kde jsme si tady podívali na ty fázové rychlosti a teď už zpět k těm vlnovým rovnicím. Takže já říkám, že z Maxwellových rovnic mi vyplynulo 6 nezávislých vlnových rovnic pro těch 6 jednotlivých složek. Takže já vlastně umím napsat řešení těch vlnových rovnic. Jo? Mám 3 rozměrné vlnové rovnice pro každou z těch složek. To za chviličku uděláme. Zároveň teda vidím, že asi nebude platit ta implikace, že mám řešení těch vlnových rovnic, tak mám řešení to Maxwellových rovnic. Že Maxwellovy rovnice nějakým způsobem svazují ty složky toho elektrického a magnetického pole. Jo? Že tady vidíte, že ty divergenční rovnice svazují ty složky elektrického pole a složky magnetického pole. A tady ty rotační rovnice napříč svazují složky elektrického pole s magnetickým polem. Takže když já tady vezmu nějaký úplně nezávislý řešení, tak snadno je vyladím tak, aby nesplňovaly ty Maxwellovy rovnice. Jo? Takže musím se teďka podívat,
co musím, jakým způsobem musím omezit tyhle ty řešení, aby to splňovalo ty Maxwellovy rovnice. Takže řešení vlnových rovnic. No a teďka si vzpomeňte na to zobecnění toho D'Alemberova řešení, který jsme si napsali na konci té rovinné kapitoly v prostorových vln. Jo. To byly vlny tady toho tvaru. Jo. Případně bychom mohli pracovat i přímo s těmi harmonickými vlnami, ale pracujeme třeba tady s tou vlnou obecného tvaru. Prozatím. Jo, takže pracujeme tady s tou vlnou. A teďka já bych teda vlastně mohl napsat tohle. Že ty pole jsou teda tady toho tvaru, protože jsou řešením, je to řešení vlnové rovnice. A jo, a pro každou tu složku by ten tvar té vlny mohl být jiný a stejně tak i ten směr toho postupu by mohl být obecně jiný. Jo. To jsou určitě řešení. To jsou určitě řešení těch vlnových rovnic. Ve skutečnosti se dá ukázat z těch Maxwellových rovnic, že nejenom, že všechny tyhle ty směry musí být stejné, tady všude ve všech těch složkách musí být stejný směr šíření N, ale i všechny ty tvary těch vln musí být stejné. Jo? Takže tady nemůže být 6 různých funkcí F, ale musí tady být funkce jediná. To není až tak komplikovaný, prostě to tam dosadí a ono to vyjde, jo, že se omezí se tvary tady těch enek a těch efek, ale je to zbytečně jako taková je to prostě takový technický cvičení. Pro nás, jo, my můžeme říct, že to vezmeme jako ansatz, jo. Zkusíme vzít všechny ty směry šíření stejné a všechny ty tvary těch vln stejné, aby jsme si zjednodušili život a když se nám pořád podaří tím způsobem splnit ty Maxwellovy rovnice, tak jsme vyhráli. Ale ve skutečnosti se dá ukázat, že tohle je nevyhnutelný. Jo, prostě z Maxwellových rovnic plyne tady to omezení. Takže mi dovolte jako tady ten krok přeskočit a rovnou začít pracovat s tím, že ty tvary jsou stejné a ty směry šíření jsou stejné. A řekl jsem to ještě malinko nepřesně. Ty tvary musí být stejné, ale můžou se lišit amplitudy. Jo? Takže my to řešení napíšeme tady v tom tvaru. Takhle si sem vy napíšeme konstantní amplitudu té vlny. Jo, je to nějaký konstanty E0i, B0i, že jo, který pak můžu takhle združit do vektorů E0 a B0. A pak už tam napíšu jednu jedinou funkci toho tvaru té postupující vlny a všechny postupují stejným směrem. Jo, takže tohle to je teďka určitě řešení těch vlnových rovnic. Já jsem si ho trošku omezil, jo, neberu zcela obecný, ale zároveň jsem vám řekl, že mi ani nic jiného nezbývá, že se všechny šíří stejným směrem a jediný, co se liší na tvaru těch jednotlivých vln, je, že můžou mít různé amplitudy. Jo, že tohle to jsou nějaký konstantní amplitudový koeficient. Tak, no tak jo, tak teď jsme řešili ty vlnové rovnice a teď se teda musíme podívat, jestli tyhle ty tvary splňují ty Maxwellovy rovnice. Takže já jsem sice řekl, že ty Maxwellovy rovnice už to tady omezej na tady ten tvar, ale to není všechno, tohle ještě pořád nebude splňovat ty Maxwellovy rovnice vždycky. Ještě pořád je to moc obecný. Tak se na to pojďme podívat. Jo, takže dosaďme do Maxwellových rovnic.
Tak první, s čím začneme, je jakoby ty jednodušší rovnice, to jsou ty divergenční. Jo, takže tvrdím, nebo já to ani netvrdím, to Maxwell to tvrdí. Jo. Maxwell tvrdí, že divergence E musí být nula. Tak a dovolte mi teďka používat Einsteinovo sumační pravidlo, protože s ním to jde jedna jako po másle. Jo. Takže tady to je, že jo, suma parciálních derivací těch složek toho elektrického pole. Takže já si tam můžu dosadit. I ta složka elektrického pole, to je, ta je napsaná tady. Takže takhle E0i, F. A i tady ten skalární součin si zapíšu pomocí sumačního pravidla jako N je X je minus VT. Tak, no a teď to musím teda zderivovat, že jo, tady mám derivaci, takže tady to je konstantní amplitudový koeficient, ten můžu vytknout a s tou derivací teda tady vstupuju, působím na ten tvar té vlny, na tu funkci f, no a že jo, to je nějaká složená funkce, zase funkce jedné proměnné, takže derivace vnější funkce je teda zase tady nějaký f s čárkou a vyčíslené v té vnitřní funkci a musím to ještě násobit derivací vnitřní funkce, že jo. A teďka derivuju, já to tady napíšu třeba pod to, jo, že jo, dělám takovouhle derivaci vnitřní funkce. Tady to nezávisí na prostorových proměnách, tady žádný x, i není, x1, x2, x3. Takže to v té derivaci vypadne. Tady ten směr šíření, ten je konstantní. Ten můžu z té derivace vytknout. A zbyde mi tady ten výraz, že jo, což není nic jiného, než derivace je té proměnné podle i té proměnné, no a to je Kronekerovo delta. Jo, v případě, že se tam ty proměny sejdou, tak je to jednička, v případě, že se tam ty proměny nesejdou, tak je to nula. No a co dělá Kronekerovo delta? Přejmenuje tady ten index. Jo. Takže ta derivace vnitřní funkce mi vyjde ni a to tady takhle napíšu. Že takhle vyjde ta derivace, ta se má rovnat nule. Teď zase můžu opustit ten indexový zápis, co mi to tady vyšlo. Jo, mám tady dvakrát index i, takže přes něj se sčítá. No to není nic jiného než skalární součin vektoru směru šíření a toho amplitudového vektoru E0. A tady opisuju to F s čárkou, že jo, N, R, minus VT. A Maxwell říká, že tady to se má rovnat nule. Pro všechny, že jo, pro všechny body prostoru a pro všechny časové okamžiky. V případě, že ta vlna není konstantní všude v tom prostoru, jo, zná, nemám statický pole, tak určitě existují body, kde je tady ta derivace nenulová. Jo, takže tady ta derivace je v nějakých bodech určitě nenulová, takže aby to mohlo být pro všechny body prostoru a času nula, tak musí být nula tady ten skalární součin. Takže z toho Gaussova zákona nám vyplynulo, že ten vektor ty amplitudy elektrického pole musí být kolmý na směr šíření. Že skalární součin je nula, znamená, že ten vektor E0 je kolmý na směr šíření. Asi mi uvěříte, když napíšu, že z toho divergence B rovná se nula zákona, tak to se jenom tady změní to Bčko, jo, všude. Takže z toho divergenčního zákona mi pak zcela analogicky, úplně stejně vyjde, že skalární součin toho magnetického amplitudového vektoru se směrem šíření musí být nula, neboli tedy, že i ten vektor magnetické amplitudy je kolmý na směr šíření. Jo. Takže máme z těch divergenčních zákonů nám vyšlo, že ta elektromagnetická vlna se teda nějakým šíří tím prostorem ve směru nějakého vektoru N a ty vektory elektrického
a magnetického pole, že jo, ale ty amplitudové vektory, ale z toho plyne, že i ty celkové vektory, jo, i ty celkové funkce elektrického a magnetického pole jsou kolmé na ten směr šíření, to znamená, ta elektromagnetická vlna je příčná, je to příčné vlnění. Ty výchylky, jo, ty vektory toho elektromagnetického pole jsou kolmé na směr šíření, je to příčná vlna. Tak, jenom tady možná komentář, že jo, proč, když nám vyšly, že ty amplitudové vektory jsou kolmý, tak i ty příslušní pole jsou kolmý. No tak se podívejte, jak ty pole vypadají. Ty pole jsou ten vektor krát jenom nějaká skalární funkce. Tak ta nemůže změnit směr toho výsledku. Jo, takže jestliže ty amplitudové vektory jsou kolmý na směr šíření, tak samozřejmě i ty příslušní pole jsou kolmý na směr šíření. Tak, takže to vyplynulo z těch divergenčních zákonů, že elektromagnetická vlna je vlna příčná. Elektrická složka elektrického i magnetického pole jsou kolmé na směr šíření. Co pak asi vyplyne z těch rotačních zákonů? Tak. Který jsem smazal. No to nevadí, tak je sem napíšu znova. Tak vezmu ten další zákon a to je ten jednodušší v tom tvaru a to je teda Faradayův zákon. Tak. A ukážu, že jo, teďka dosadím tam ty pole a uvidím, co mi vyjde. Takže když tohle je, že jo, vektorová rovnice, když z ní vezmu i tou složku a zapíšu to pomocí indexového zápisu, tak ta rotace mi vyjde epsilon IEK DE EK a na pravé straně mám teda minus derivaci podle T, jo, i tou složku B. Tak, teďka tam dosadím ty konkrétní tvary těch řešení velových rovnic, takže dostanu epsilon i je k, d je na k-tou složku toho elektrického pole, takže ta vektorovost je celá schovaná v tom amplitudovém vektoru, takže e0 k a tady je teda ta funkce té postupné vlny. No, tady zase mám to n je x je minus vt. A tady na pravé straně, tak podle času mám derivovat i tou složku magnetického pole. Tak. No takže teďka musím provést ty derivace. Tak, co tady se stane? Tak zase tohle je konstanta, to můžu z té derivace vytknout. A tady, jo, tady bych měl použít nějakou ještě jiný index, jo, který je nepoužitej, třeba L tady taky. Tady ani ne, no ale tak ať to je stejný. Indexy L. Tak a teďka tady musím zase derivovat tuto složenou funkci, tak určitě dostanu zase tu derivaci vnější funkce a derivace vnitřní funkce, tak to je to samé, co jsme tady už počítali. Jo? Takže tady dostanu n je za tu derivaci. N je. Jo, to je stejný, tady je to úplně stejný výpočet, jako je tady už napsaný. A na pravé straně, to je zase to samé, tohle je konstanta, to se nederivuje, jo, tady minus, zapomněl na minus. A
teďka zase derivuju vnější funkci a teďka derivuju vnitřní funkci podle času. A derivace vnitřní funkce podle času, to je jednoduchý, to je prostě minus v. Tak. A teďka zase ohraná písnička. Tady ta podmínka, jo, má platit pro všechny body prostoru a času, tyhle ty derivace pro nekonstantní pole všude v prostoru jsou určitě v nějakých bodech nenulový, takže to vlastně můžu z té rovnice vykrátit a dostat teda, že požaduji, aby platila ta vlastně ta rovnost jenom pro ty vektory, jo, že tady takhle to ještě přehodím. Tak, tady se mi zkrátí ty mínusy, doufám. Doufám, že to mám správně, ano. VB 0i. No a zase zpátky přejdu k vektorovému zápisu to složkového. Co je tohleto? No to není nic jiného než vektorový součin směru šíření s tou elektrickou amplitudou. Takže to je N krát E. Takže tohle i ta složka, tady toho N krát E. No a tady vpravo mám ekrán B. A zase, jo, tady tu nulu tam můžu psát a nemusím, jo, protože to elektrické a magnetické pole se liší, teda ty amplitudy od toho celkového pole se liší jenom vynásobením tím samým F, jo, takže bych to mohl vynásobit tím Fem a tím tady vlastně umazat ty nuly. Takže tohleto plyne z toho Faradayova zákona a můžete si za domácí úkol ověřit, že úplně stejná podmínka plyne i z toho Ampère-Maxwellova zákona. Takže z toho Ampère-Maxwellova zákona nedostaneme už žádnou dodatečnou omezující podmínku, vyjde to samý. Takže to si můžete zkusit, jo, jako jednoduché cvičení. Tak. Nebo on samozřejmě ten tvar té rovnice vyjde jiný, jo? Protože tady tam vyjde na levé straně vektorový součin s magnetickým vektorem a tady vpravo vyjde to elektrický pole. Ale teďka si z téhleté rovnice odvodíme dva důsledky a tyhle ty důsledky, které plynou z téhleté rovnice, tak úplně ty samé důsledky plynou i z toho Ampère-Maxwellova zákona, přestože tady ta rovnice bude trošku jiného tvaru. Jo? Můžete si, určitě zkuste si to, jo? Udělejte tenhle ten výpočet pro ten Ampère-Maxwellův zákon a napište tuhle tu rovnici a uvidíte, že z toho plynou ty samé důsledky. A teď jaký jsou to důsledky? Tak první věc je, když tady na tu vektorovou rovnici aplikujeme velikost, tak co dostaneme? No tak, tyhle ty dva vektory jsou na sebe kolmý, jo, to je z těch divergenčních rovnic, víme. Takže velikost toho vektorového součinu je prostě součin velikostí těch vektorů. No a tohle je jednotkový vektor směru šíření. Takže velikost tady toho vektorového součinu, to je prostě velikost toho amplitudového vektoru E0. A co je na pravé straně? No tak tam je to triviální. To je teda velikost toho amplitudového vektoru B0. Takže velikosti těch vektorů nemůžou být nezávislí, nebo nejsou nezávislí, ale jsou vztažený tady tím vztahem, že velikost elektrické intenzity je rovna rychlost šíření krát velikost magnetické intenzity. Takže ty divergenční rovnice nám svázaly směry nějakým způsobem. Tady ta rotační rovnice nám určí vztah mezi velikostmi, ale ještě je tam schovaná jedna informace. Já když si nakreslím takhle ten směr toho šíření, pak si tady nakreslím to elektrický, tu elektrickou amplitudu, nebo to elektrické pole přímo, jo, tak říkám, že to je na ten směr šíření kolmý, to je z těch divergenčních zákonů. A teďka mám tady vektorový součin tady těch dvou vektorů, tak když si ho tady namaluju, že jo, tak podle pravidla pravý ruky dostanu vektor, který je kolmej, takhle, dostanu vektor, který je kolmej na oba ty vektory a podle pravidla pravý ruky mi takhle směřuje, jo, když tohle je třeba v tabuli, tak to takhle směřuje ven z té tabule. A říkám, že tenhle ten vektorový součin
má stejný směr jako to magnetické pole. Jo, takže magnetické pole nejenom, že je kolmý na ten směr šíření, ale je zároveň kolmý i na to elektrické pole. Jo, takže když se zadívám tady na ty směry, tak mi z toho plyne, že elektrické pole je kolmý na magnetické pole v té elektromagnetické vlně. Tak, a ještě mi z toho plyne jedna taková maličkost, kterou tady už odezřu z toho obrázku. Jo, to je zase, když ještě trošku víc se podívám na ty směry. Jedná se o pravotočivost nebo levotočivost tady té trojice vektorů. Jo, vidím, že ta sada N, E, B tvoří pravotočivý systém vektorů. Jo, vidíte, že když jdu od N k E, tak podle pravidla pravý ruky dostanu B. Jo, takže tvoří pravotočivý systém vektorů. Tak. No a to je všechno. Tohle jsou ty omezení, jo, které tady takhle všechny mám. Tady a tady. To jsou ty omezení na ty amplitudové vektory, které musím splnit, aby to bylo řešení Maxwellových rovnic. Takže teď se na to nějak podíváme, nakreslím nějaký obrázek. Jo. Takže shrňme, co nám to vyšlo. Vyšlo. Tak. Vyšlo nám, že elektrický a magnetický pole je tvaru nějaký amplitudový vektor krát postupná vlna. To samé to magnetické pole. Dál nám vyšly omezení tady na ty Ečka a Bčka. E0 je kolmý na N a to je kolmý na B. Už tam nebudu psát ty nuly, jo, prostě na to Bčko. Zároveň Ečko je kolmý na Bčko. Víme, že velikost toho Ečka je V násobek Bčka. A ta poslední vlastnost je teda o té pravotočivosti, že no, tady ta trojice těch kolmých vektorů NEB tvoří pravotočivý systém. To znamená N tak NB. Tak. No a to je výsledek. Takhle vypadá ta postupná vlna, postupující stejným směrem, mající stejný tvar. Tady se můžou nějak lišit ty amplitudy. Výsledek pro to, který řeší ty Maxwellovy rovnice. Udělejme speciálně případ právě té harmonické vlny. Znamená, tady dávám nějaký třeba tak.
takhle, minus IKX, pak, když to tam dosadíte, tak vyjde E0 a samozřejmě z toho vždycky beru tu reálnou část, jo? To elektrický a magnetický pole je reálný, takže vždycky z toho beru tu reálnou část, jenom ji tady prostě natruc odmítám psát. Magnetický pole. Tak kde tady to omega a k je vstažené disperzním vztahem, omega je v krát velikost toho vlnového vektoru a ten vlnový vektor je teda to staré známé vlnové číslo, jo, což je vlastně tohle, krát směr šíření. Tak a teď si to namalujem, jo, takže nechť takhle nějak v tomhletom směru je směr šíření N, já si tady takhle nakreslím přímku, která prodlužuje ten směr toho šíření, jo, takhle kolmo na to, je to elektrické, kolmo tady na to, to magnetické pole a teď jsou to vlastně rovinný postupný vlny, které se šíří tady ve směru toho N. Takže vlastně v každé rovině kolmí na ten směr šíření jsou hodnoty toho elektrického a magnetického pole konstantní. Jo? Je to rovinná postupná vlna, harmonická. Takže v takovýchhle kolmých rovinách je všude vždycky to elektrický magnetický pole konstantní, takže mi dovolte tady takhle na přímku vynést hodnoty toho elektrického a magnetického pole, ale to samozřejmě není jenom na té přímce, ale rozprostírá se vždycky konstantně všude mimo tu přímku, jo, do nekonečna, to rovinná vlna. Takže to elektrické pole tvoří harmonickou vlnu ve směru toho Ečka, že to bude vypadat nějak takhle. A to magnetické pole taky tvoří harmonickou postupnou vlnu stejného tvaru, ale kmitá v tom kolmém směru ve směru B. To bude vypadat nějak takhle. Jo, takže tady takhle jsou ty vektory toho E. To E a takhle na to kolmo vždycky. Jo, všude je to tady kolmí. A tady taky, jo, už nebudu kreslit, tady je takhle všude to Bčko, jo, takže a tohle to celé se takhle šine tou rychlostí V skrze ten prostor a zároveň se to teda rozprostírá do těch kolmých rovin, kde to má ty konstantní hodnoty toho E a B, jo, takže tohle to, co jsme si tady nakreslili, je harmonická postupná elektromagnetická vlna. Ještě bych měl správně dodat lineárně polarizovaná, jo, to uvidíme o mnoho přednášek dál. Lineárně polarizovaná, jo. Ještě existují jiný vlny tady toho typu, které ale vzniknou superpozicí tady těch vln, které jsme si tady nakreslili. Tak, dovolte mi to ještě ukázat hezčeji. Teď. Jo, takže tohle je jenom ten obrázek, který jsem nakreslil neuměle na tabuli, tak je tady nakreslený hezky na počítači. Jo. Elektrický pole je modrý, to každý ví, že elektrický pole je modrý, magnetický pole je červený, to taky každý ví. A je tady takhle teda ten směr toho šíření a vlastně, že jo, snažil jsem se v té kapitole těch prostorových vlnách vysvětlit, že ty rovinné vlny jsou v jistým způsobem vlastně jednorozměrné vlny, že jo, který se šíří podél té přímky, která leží ve směru toho směru šíření. A v těch rovinách kolmých na tuhletu přímku jsou ty hodnoty té vlny konstantní. Jo? Takže prostě si to můžeme představit jako takovouhle jednorozměrně se šířící vlnu, která se ale teda rozprostírá samozřejmě takhle pryč mimo tu přímku, ale je to v těch rovinách konstantní. No.
Nebo si můžete představovat tenhle ten obrázek vlastně rozkopírovaný nekonečně krát takhle podél prostě do svislého vodorovného směru. Tak jo, takže tady máme takhle to, tu pravotočivou soustavu N, E a B. Všechny ty vektory jsou na sebe kolmí a takhle prostě vzájemně kmitá. Jo. Je to prostě taková zajímavost, že elektrický a magnetický pole nemusí být vázaný, nebo není vázaný na existenci nábojů a proudu. Jo. Ve váku dokážu najít řešení Maxwellových rovnic, kde to elektrický pole nějakým způsobem, jeho změna budí magnetický pole a naopak změna toho magnetického pole budí to elektrický pole a tak pořád dál. A ty změny jsou takové, že to pole se dokáže šířit tím prostorem, jo, vlivem těch vzájemných změn, toho, jak změna jednoho generuje to druhé a změna druhého generuje to první. Tak a tady, že jo, tady to celé prostě se teda šíří tím prostorem ve směru toho vektoru N, tou fázovou rychlostí V, která je daná těma materiálovýma konstantama, permitivita a permeabilita. Tak, dobře, to asi stačí. Ještě tady mám takovou rychlou poznámku na závěr. Samozřejmě ten směr toho šíření může být jakýkoliv vektor, jo? Jakýkoliv jednotkový vektor. Na to není žádné omezení. Ta elektromagnetická vlna se může šířit jakýmkoliv směrem, což jako na druhou stranu je téměř jasný, protože prostor je izotropní, tak to by bylo podezřelý, aby se ta elektromagnetická vlna mohla šířit jenom nějakými směry. To je první věc, jo, na ten vektor N nám nevyšlo žádné omezení. A ještě druhá věc nám tam zůstala volná, můžeme nastavovat celkovou amplitudu té elektromagnetické vlny. Že jo. Když máme pevně zvolený ten směr šíření, tak to mě samozřejmě tady určí ty Ečka a Bčka, že jsou kolmí, vztah velikosti mezi Ečkem a Bčkem, ta pravotočivost tam taky vstupuje, ale tady ten vektor E, nebo to E0, to můžu nastavit tady vlastně v téhletý rovině libovolně natočené a libovolně velké. Jo? Takže mám ve své moci amplitudu té vlny, což taky na druhou stranu dává smysl. A ještě mám k dispozici tady to natočení toho vektoru v té kolmé rovině. Jo? A to bude nějaký fenomén polarizace. Jo? Mám ve své moci polarizaci té elektromagnetické vlny. Jo? To, takže nemám omezení na ty směry, nemám omezení na jednu z těch amplitud a nemám omezení na natočení té amplitudy, na takzvanou polarizaci. Tohle bude velká kapitola, kterou se budeme časem zabývat polarizací elektromagnetických vln. No, a ještě vám chci ukázat poslední obrázek, se mi to podaří nějakým způsobem. Takže teď. Tady vám chci jenom ukázat spektrum elektromagnetických vln, jo, že teda existuje jenom jedna elektromagnetická vlna splňující ty Maxwellovy rovnice, ale můžu samozřejmě měnit její frekvenci. No a ta frekvence může být prostě od nízkých hodnot, tady od jednotek, herců, desítek, stovek, tisíců, až po tady nějaký hodnoty, které nedokážu vyslovit, 10 na 20 Hz. Jo? A všechno to je jeden fenomén, všechno to je jedna elektromagnetická vlna, jenom se mění její frekvence nebo vlnová délka, nebo se zmenšuje to vlnové číslo. A v závislosti na tom, jak jaký efekty tahle ta elektromagnetická vlna má na prostředí, na látku, na vlastně svět kolem ní, tak
v závislosti na těchto efektech, tak lidi to nějakým způsobem uměle rozdělili do různých, toto celkové spektrum těch elektromagnetických vln rozdělili do jako několika kategorií. Nejnižší frekvence to jsou radiové vlny, pak někde u gigaherců se tomu začne říkat mikrovlny, u teraherců se tomu začne říkat infračervené záření, potom stovky teraherců, velmi tady úzký, stovek teraherců, velmi úzký pásmo, to je viditelné světlo, který je tady v řeči vlnových délek od 400 do 750 nanometrů. Za viditelným světlem je ultrafialové záření, pak jsou rentgenové paprsky a pak jsou gamma paprsky. Jo. Všechno je to jeden fenomén, jo, je to elektromagnetická vlna s různou frekvencí, ale samozřejmě protože ty efekty na tu látku nebo prostě jaký to má, interakci s dalším, jako se svým okolím, tak protože ty efekty jsou extrémně odlišný pro různý frekvence, no tak to prostě lidstvo má takhle rozškatulkovaný do jednotlivých názvů. Samozřejmě tady to začíná ten vlnový popis u těch gamma paprsků trošku selhávat v tom smyslu, že my vlastně nemáme zdroje, kontinuální zdroje, harmonický, postupný gamma vlny. Jo? Takže tam jsou to opravdu už spíš, tam musí mluvit o popisu pomocí jednotlivých fotonů. Jo? Ta vlna je tvořená částicemi fotony a v těch gamma paprscích to je prostě spíš v řeči těch částic. Tady naopak u těch rádiových vln, tady, že? Je to spíš v řeči těch vln než nějakých radiových fotonů. Tak jo, příště budeme pokračovat a podíváme se na to, jak tyhle ty rovinné elektromagnetické vlny vlastně vyrobit. Jo. Máme, teďka jsme si ukázali, že Maxwellovy rovnice připouští existenci takovýhle nekonečně rozlehlý, nekonečně se šířící elektromagnetický vlny v prostředí, kde nejsou žádný náboje a proudy. Ale kde ji vememe, jak tuhle tu vlnu vytvoříme, tak tím se budeme zabývat příště. Takže naschledanou.